Dobrý den dámy a pánové, vítáme vás u dalšího videa, tentokrát jsem tady zase se Stajem, s Tomášem. Ahoj. Radek Hrádek, nový video. Dneska to bude objektivní recenze na Apple produkty, kámo. Objektivní, velice, kámo, velice objektivní. Kámo, objektivní recence na tenhle ten hadřík, kámo, který stojí 400 dolarů, je to nejlepší hadřík, nejlepší který jsem používal, kámo. Vrátil se král, kámo, král králů, Vláďa Videos, kámo. Má hlavu jak pytel, říkal to Nitu. Má hlavu jak pytel. Hlavu jak pytel, kámo. Vydal nějaký diss track. Okay. Doufám, že jsem tady, kámo. Let's go. Byl z toho skandál. Byl z toho skandál. Rozhodil se mi sandál, kámo. Ne asi, kámo. Prostě tak, kámo. Rozstrel se mi sandál. Podělíta! A tohle je takovej menší zkaz. Jsem silnější, než jsem kdy dřív byl. A to, co bude teď. Kámo, tohle jde hard, tohle jde tvrdě. Okay. Co je nahoře, kámo? Co to děk? Furt jsem tady! I větší veřej nikam neodešel! Jsem potřeboval chvíle, abych se na cenu vešel! Dva roky jsem trénoval na zápas, který není! Sere mě to, ale mojí cestu to nezmění! Trénuju za tím, co YouTube podporuje cenzuru! Já vezmám krutej dolar a s ním celou cancel kulturu! Malý ublížený kvěrnu majster svýho názoru! Já neměním výpověď jako v rodině Bemolu! Nechápu ten hype, co je kolem Sugar Danny! Falešně pozitivní jak testy antigení! Co je to za bizar, co předvedl Speaker Hero? Jako bych se učil od souku Jaromíra! Zatímco jsem... Kamu jako reálně, he? Je to no, poslouchatelný. Je to poslouchatelný a dobrý bar se. Kámo, to je to tvrdě, kámo. Lepší část ještě přijde teprve, kámo. Jo? Mhm. Okay. Tu nebyl šucoval, si našla kluka. Dlouho jsem měl starost, jestli s někým vůbec. Aj guš. Dost. Kámo. Dost. Kámo, tak můžu pát tam ještě. Vladimíre, kámo. Kámo, co ti udělala Šulcová reálně? Kámo, a do toho prostě záběr vodopádek, mojí kdyby byla mladší, napsal by jí synaj. Ptát na ty lidi, který pořád zapomínaj, že vodopád je větší než půl influencerů tady. Starší klešok stáneš, aby petovali. Jednou zas bude fajtit i Honza Mariánek. Teď je schovaný u Jakea, tatínku má zánek. Já nemusím být v TV, abych byl legendary. Survivor má větší problém přežít naši zemi. A i kdyby mě sledovali jenom samí děti, furt lepší vzor než vlček ve 24. Nasrat na vás! Myslím si, že reálně... Co dobrý, ne? Dobrý. Jakože reálně dobrý, reálně jako lepší než asi většina songů, který dej u youtubeři. No. Má dobrý beat, a to je beat skopírovaný. Tak sample je jako JoJo. JoJo. No a na JoJo. No. Aby to každý znal. No, jasný. Ale jako je to v pohodě. Je to fajn. Není to na tom levelu, jako Young TT a na Flex. Ale nebo jako to, na mým levelu samozřejmě. Že to prostě jedeš jako na repeat ve Spotify, ale je to dobrý. Jako. No já si myslím, že jako samozřejmě nejlepší song je Broke a Peklo. A jo, jasně. Pak Kámo Vánoce, samozřejmě. Peklo je můj oblíbený dětský song prostě. Jo no, kámo, pro kámo, dětské, kámo. Kámo můj synovec, 4 lety na to tancuje, kámo, svek. Zná celý text, kámo. Zná, kámo, fora. Já prostě umím dělat hity, já nevím, jako všichni se mi smějou, kámo, že dělám content pro děti, ale kámo. Kdo na těch dětech vydělává víc než já a fyzika. Kámo, furt lepší vzor jak vlček ve 24. Ne, asi. Easy money, kámo. Přesně, kámo. Souhlasím. Když už jsme u těch dětí a vydělávání na dětech. Brak. Adam Kajumi. Let's go. Let's go. Kámo, tohle ta věc, prostě to je takový bizár. Ale kámo, zase to nedělá jenom Adam, jo, bacha, kámo. To ne, fakt dělá jako teďka skoro každý. A dokonce mám, kámo, nahraný nějaký případy toho, že když jako lidi je začali hejtit jako tyhle ty TikTokery za tyhle to jako kámo, za ty soutěže no, o ty prachy, že jo, no. Tak normálně dostávají kámo ban a nemůžou nic psát kámo, ty lidi, víš co. Wow, to bych nečekal. Jako, že to budou dělat ale... nějaký lidi na TikToku, jo, ale že to dělá i CEO. CEO v TikToku, kámo, to už je zlý. Zrovna kámo, on takovej miliardář, kámo, víš co. Kámo, on je za vodou prostě, yes. To nepotřebuje. Přesně. Žije život Dubaje. Kámo, teď čum na to, kámo, teď má koktejl. Kámo, má koktejl. Má koktejl, kámo, what the fuck. To je Aperol Spritz, ne? Asi to vypadá, no. Hmm. Nevím, nepij alkohol. Podle mě ani, kámo, podle mě ne. Podle mě to třeba jablečný džus, kámo, nebo jestli takový, víš se.
Akorát do toho dňubrčka. Sládková limonáda, kámo. Prosím, jenom tady musíš, jako máme tady hlavního čtenáře Tomáše, který tam to přečte. Jo, že vy dva neumíte číst. Ano. Mě to nemusíš zvečovat, já vidím tak. Prank! Já to vidím i takhle, já jsem v pohodě, kámo. To nemusím mít všechno na 300%. A co mám číst, ten Perex, nebo co? Jo, Perex, prosím. Anna Marie Donkor to napsala, kdyby tě to zajímalo. Děkuju. Nevím, kdo to je. Praktiky na sociálních sítích nabraly nový level. Posunuli je tam influencer Adam Kajumi, závorka 22, který během živého vysílání na TikToku více než půl hodinu žebral o každou korunu. Jeho výkon byl sice hoden každého správného teleshoppingu. Smutným faktem však zůstává, že Adamovou početnou fanouškovskou základnu tvoří děti a nezletilí. Právě na ně Kajumi cílí a snaží se na nich vydělat, co to jde. Kámo, já bych tomu prostě nevěřil, já nevěřím, se mi že, nezdá, kámo. Že prostě Adam Kajumi, boháč, miliardář. Kámo, ne asi, kámo, ten který mu my závidíme, ale jemu nejde ty peníze, on chce jenom vyhrát tu soutěž. A jo, kámo, pravda, kámo. On jenom potřebuje ten hype, aby jako vyhrál tu soutěž, protože je soutěživej. On ty peníze nepotřebuje. Ty peníze tam vlastně, kámo, nehrajou vůbec roli. Jo, jo, jo. Není to tím, že teďka nově TikTok jako přidal takovýhle možnosti v České republice? Ne, ne, kámo, ne. To je skoro náhod. Je to náhod, kámo. Kámo, ale je pravda, že je vlhký sen mnoha nezletilých slečen a včetně mě teda, kámo. Víš co? To je pravda. S tím souhlasím. Viděli jste tu fotku, kámo, kdy se oblíkal za toho, co to byl, kámo? Draco Malfoy? Jo, kámo, to je skvělá fotka. Kámo, to je furt otevřený, vole. Kámo, všechny holky, kámo, všechny holky. Kámo, to je Draco Malfoy, byl můj crush, kámo, přesně. Tom Felton, Kajumi. Kámo, mám yes, nápad, přesně. Mám nápad. Mám rád, ale to není Draco Malfoy, to je Adam Kajumi, kámo. Jo, já jsem si nepřečetl to PS, já jsem si nepřečetl to PS, no, mě přesně, to kámo. Tak to jo. Abyste věděli, to není Draco Malfoy, to je kámo Adam Kajumi, abyste se jako nekonfuzili tady, kámo. Mám ráda Harryho Pottera, já. Kámo, oblečeš se, kámo, jako charakter, prostě víš co. Aspoň hábec si mohl vyželit. Jdeme kouknout, tak tady zebra. Za minispeakery, děkujeme moc, kámo, děkujeme ti moc. Děkujeme moc, přátelé, krásná práce, začínáme dvojnásobný body. Začínáme dvojnásobný body teď. Jeden bomby, přátelé. Ty komentáře, kámo. Děkujeme moc. Dobrý dárky, here. OK, přátelé, pomer, dvojnásobný body. Radek posílá další korály, let's go! Verče posílá další lidi krávny, Verče někomu další lidi krávny. 8 sekund, dokonce dvojná jsem bude bodů. To je krásná práce. Kámo, to je strašný. Kámo, mě to tam ještě připomíná hrozně takový ty soutěže v noci ve dvě ráno. Jako... Nebo uhodněte s písmenek slovo. A je to furt ta paní. Posledních 30 sekund nám zbývá, musíte zavolat, teď můžete vyhrát 5000 korun. A ty čekáš prostě 20 minut na té lince, kde ti jenom hraje ta hudba, nespojí tě do studia. Yes, a pak tě spojí do studia a je tam úplně očividně slovo třeba, kámo, kočka. A ty řekneš kočka. Bohužel tak to není. A po 4 hodinách vytáhnou prostě z obálky slovo, nevím, kámo. Pes. Ne, je to nějaký slovo třeba z arabštiny prostě. Je, vy jste to nikdo neuhod, no, to je škoda. Tak jdeme dál. Kámo, přesně tuto show mi to připomíná. Kámo, ne, jeho YouTube kanál vůbec nevytahuji, kámo. Ne. Vlogy auta, kámo. Mě jako... No, ty jsi nám objevili, kámo, tak jednou a navíc tady má, kámo, kombajn, kámo, víš co? A vlogy auta, kombajn. No, no, nová garáž. Já vždycky jako přemýšlím, v čem... Adam's garáž. Adam's garáž, kámo. Víte, vy jste teď viděli, prostě nedávno Honza dával na Men's Garage video, kde říká, že se dělali nějaký změny v týmu, že na tom dělá víc lidí, tak právě co mám ještě neříkali, Adam Kajumi, Adam vlastně Kajumi se k nám přijde, že jezdí s kombajnem na tom kanále, kdybyste to chtěli. Wow, to je fakt jako, on pořád, a on to pořád dělá! Jo, tak asi mu zaplatili, no. Ne, ale já myslím jako tu večerní TikTok show, kámo. OK, jdeme se podle toho nějak zařídit. Bordel brácha, děkujem ti ještě jednou, kámo. Týný, děkujem za růz jezdovat. Budeme ve 21 hodně, my nechceme už potom další, jako ve 21 budeme dělat se další duely. To zase máme na programu něco jiného, to zase jako nejde takhle. Já vím, že jako Adame, jako je těžký vydělat peníze, být youtuber. Sam to vidíš, že jako musíš vydávat pravidelně ty videa, jako a ono to je těžký samozřejmě. Evidentně. Ale kámo, to asi jako není úplně cesta, jo. Ale co to je za blbost, když je v Lighthouse, jak může být currently in Arabské Emiráty? Hm?
Kámo, je to CEO TikToku. Je to CEO TikToku. A navíc je kouzelník, kámo, what the fuck. Kámo, tady asi taky mohu mít boty než od Lighthouse. Jako what the fuck, kámo, oni šli, no to je tím, kámo, jak zoral pole zrovna, no, místo Kajumi, kámo. Tím kombajnem. Šel za ním, kámo, tady, až bude kombajn, kámo, není na dvě místa. To je fakt zlý. No, oblíbený tábor, náš oblíbený tábor. Hádej, kdo tam bude. Hádej, kdo tam bude. Kadel, kámo. Ano. Moje oblíbená tiktokerka a youtuberka. Ty jsi to přátel jako vyhrotil minule, že jsi... Kamo, jsi TikTok zrušený. Problém. No, jako ten TikTok tábor. No. Já jsem ho vyhrotil kvůli tomu, že oni zvedli cenu na 10 000 za těch 5 dnů a teď potom to zkrátili, potom to zase vrátili na 8. Ale v té době, co jsem to točil já, tak to bylo za 10. Yeah. A potom mě volal Jíra, kámo, Jakube, ty vole, a potom mi volá Jíra a říká, já jsem to jako věděl, kámo, že už to změnili, takže no. Jsem to tam dodal, třeba v, kámo, 10 sekundách jsem řekl, no v té době, co jsem to točil, tam bylo 10, teď tam je zpátky těch 8, a kámo, aktualizoval jsem, že jo, to video, ale furt jsem ho vydal, kámo, že jo, a on mi volal Jakub, kámo, že hej, proč říkáš, kámo, že to stojí 10 tisíc, teď už to nestojí 10 tisíc, já říkám, kámo, teď jsem to tam říkal v tom videu, a on, ne, neříkal, teď jsem se na to koukal, kámo, pošli mi tu část, říkám, kámo, ti pošlu hovno, kámo, podívej se na to znova, a on, ne, tak se mnou mluvit nebudeš, kámo, a on mě zavěsil, kámo. Proč mu zvedáš telefon? Proč? No. To mě spamuje, kámo. Víš, že si můžeš zablokovat, normálně to máš. Pravda, kámo. Jakože v telefonu. No jasně, to... A budeš mít pořád obsazeno. A Jíra, kámo, ty vole, ten stej musí tolik pracovat, furt kámo, ne asi, kámo, on furt maká teďka. Asi bychom ho měli pozvat na tábor, kámo, jede haslo. Kámo, ne asi. Nesnáším ho, ale jede haslo, kámo. Kámo, on by to udělal tady ten člověk, kámo. Že by tam jel? Jo. Ne jo, kámo. Vyšel i do Lega. Ne, for, kámo, no ale maximálně tak kámo, bys vyhrál tu mým soutěž, kámo. No má bys je tam rozsekal všechny. Ty vole. Jako já nevím, vadí ti to nějak. Jako že v tom... Že tam je ještě pohlíka. Ne, tak já si spíš myslím, že jenom Jíra dělá to, co dělá s klukem s kamením. No, že ji využívá, má, no. Že využívá toho, že prostě je ráda, že je, teď má jakoby nějakou popularitu a... Je kontroverzní. A je nějakým způsobem pro spoustu lidí prostě kontroverzní, že... Což, hele, jako mě třeba jako na jednu stranu, já jí to hrozně přeju, protože to byla prostě holka, která... Měla podle mě obrovský sen stát se influencerkou a jakoby hrála si na to, že je influencerka. No jasný. Až se jí to reálně splnilo. A dneska má kámo 120 tisíc na Instagramu a spousta těch lidí, kteří se jí smáli na TikToku, jakože ha, děláš, že jsi influencerka. No, kámo, tak co teď? Zahrabat, teď se můžu zahrabat, kámo. Ona reálně je influencerka prostě. Víš, to mi přijde vtipný. Já jsem udělal to video, že si nemyslím, že je správný, že si jí lidi vysmívají. Borci se smáli. Chodí všichni na livestream, aby si nahráli ty špatný momenty, jí tam no, trolí, jasně, no. Píšou jí hnusný zprávy a teďka, když jako je slavná díky tomu, že dělá ty blbosti, tak tady jenom všichni, přestaňte jí podporovat, kámo, no, kámo, jste zlý, kámo, nekupujte si její merch, nekupujte si nic, kámo, ale vy jste ty lidi, kteří jí dávně dali tu popularitu, víš co, to je úplně jako funny. Já nevím, no. Jako mě to nějak nevadí, hele. Ale tak jako jestli má radost, že tam pojede, jo. Tak je tam jede. Ale jestli za to dostane nějaký dozor. Záleží, no, jaký má třeba podmínky, no, prostě, no. Doufám, že jí vole Jíra zaplatí. Kámo, jako samozřejmě říkám, že Shopaholic Adele je nějaký jako super influencer, nebo že je jako bez viny, nic tam děláš nikdy špatně, ale na druhou stranu, hej. A myslím, že je hodně neškodný influencer. Jo, je takový no, neškodný, tak, no, no. Přesně. No. Aspoň nedělá to, co dělá kluk s kamením. Jako, kámo, kluk s kamením je psychicky nemocný člověk reálně. Jako. Shopaholic Adele, kámo, prostě, nevím, má ráda mi sporty, tak natočí, že má ráda mi sporty, kámo. Ne. A jako, co ti nevíš co? Komu ti může? Nikomu. Jako je to já jí to přeju, kámo. Takhle, je to lidi si psali o to, aby jsme rozebírali nějaký to jejich... Kámo, sleduje jí datel Marek, nice. Tak samozřejmě, kámo. Nice, kámo. Aby jsme rozebírali nějaký jejich rodinný drama, co se tam děje mezi jako jo, a ségrou, ale to... Kámo, rodinný drama, to je to. No, mně to přijde jako blbý, aby jsme se do toho nějak jako míchali. Hele, aby se to řekli za nás, pokud si někdo koupí ten YouTubeový tábor, proč ne, jako reálně, jestli to někomu přijde jako dobrá investice, jestli chce potkat ty svoje oblíbené TikTokery, influencery, why not? Asi jako jo. Jo, víš co, my jsme originálně točili, čem jsme měli problém, že tam zval kluka z kamení, no, že jo. No to byl ten a ještě, že tam chtěli pozvat Chillerovou. No a ještě, že tam byli TV Twix, což mi jako nepřijde jako úplně v pohodě, ale hej, zase, pokud to za to někdo dá nějaký prachy,
co já ti jako můžu říct. No, tak tam pro nás byl asi ten morální problém toho, že spousta těch rodičů nemusí vědět, co to je za lidi. No, jasně, přesně, a pak tam pošlou dítě nevědomky s tím, že jako někdo přece vybral ty správní lidi a budou tam lidi jako kluk s kamením. No, to je ten jako hlavně. Tady jako nevidím nikoho. Jako hlavně konečně ten web, kámo, trochu vypadá. Já teda. No. Jako takhle, ber to tak, že to je tábor pro děti, takže ten web je vypadá udělaný jako pro děti. Ale kámo, vypadá tisíckrát líp než ten, co měli. No kámo, ale hlavně teďka už tam jsou takový hosté, jako který třeba někoho možná můžou reálně zajímat, kámo, víš co? Možná až na toho Samuela, který. No ten sám, OK, ale tak dívej, zase, jo, jako zase máš 500 000 na TikToku, no, tak jasně, víš co? No, to je pravda. Tam je může pravda přijet spousta dětí, který ho sledují, to nikdy nevíš. A Shopaholic Adele jako to sleduje každý druhý a každý druhý z nás TikToku, takže vlastně ani nemusíš sledovat, kámo, aby se víš, kdo to je, jo. Přesně. Takže, jako já nevím, já opravdu nemám s ním nějak problém a myslím si, že jo, je to zvláštní člověk, ano, evidentně má nějakou jako poruchu, všichni to víme, ale jako... Haul Vietnamci? Já si koukru, co to je. Kámo, mě to jenom zajímá. Kámo, mám tady pro vás další haul, tentokrát tyhle ty dvě tašky. A vrhneme se na tom, protože to jsem koupila vlastně na autobusovém nádraží u takových super Vietnamců tady v Chomutově. Já jsem potřebovala kapesníky. Kámo, tak to je hudí. Kapesníky? Všichni známe kapesníky, Linteo. No a potom jsem chtěla ve hvězdné talk show krásně vypadat. Tak jsem si koupila takovýhle krásnej. Takovýhle krásný náramek. Kámo, víš, co mě vlastně dostává? Že ona má reálně, podle mě za měsíc, víc sledutí než Adam Kajumi. Kámo, to je možný. Jo, kámo, jest! A reálně se snaží. Podobnej to. Kámo, a Kajumi ani nemá prostě custom jméno. A ona jo, kámo, no tak to je. Kámo, ona má čtyřkrát. To si děláš. Ajajaj. Má čtyřkrát víc views než Adam Kajumi, kámo. Cože? Jo, kámo. Go off queen, kámo. Shopaholic Adele má 817 tisíc views za měsíc. A Kajumi má, kámo, 220. Kámo, vlogy auta. Pane sere, kámo. Kámo. Kajumi auta. Co říkali, že bude na tom kanále teď? Ty jsi nevěděl? Kámo, on teďka točí kombajny, kámo. Kombajn, kámo. Tohle video bude jiný, ale doufám, že stejně zábavný a hodně důležitý. A jezdí traktorem, kámo. A z prasátka tam jsou. No jasně. Aha. To bude teďka na kanále, ty už nemáš žádný kanál, že jo, takže... Kámo, udělejte horní převod, udělejte český top 10, vlastně, kámo. Horní převod, kámo. Že, ty hladička. Co dělá, kámo, jakože za prvý, Shopaholic Adele teďka ukázala, že rozsekává, kámo, Adama Kajumiho, je lepší friend. Kámo, dokonce CEO TikToku, kámo, teďka. Závidíš, můžeš závidět Adama. Ne, kámo, já se závidí, ty vole. Puse a za chvilku skoro už bude ve Praze, kámo. Teďka byla nějaká menší závidka. Počkej, tyhle na to, jo, na to talk show, no, jasně. No, ale má jako reálně dobrou kvalitu, jakože se divím, že... Má iPhone, ne, novej nějaký, nebo novej, no, osmičku má. Osmičku má, no. Ale tak... Jako lepší než když točíš na bramboru, jako to je hláška, takže to bude úplně super s tou žasenkou. Škoda, že jsem s tou žasenkou nevzala s sebou. Jo, kámo, to je krásný. Je to skvělé. To je, když jí pozvali do toho, na tu horror cirkus show. Jo, v životě jsem jí neviděl šťastnější, že jí prostě pozvali, kámo, na to, na klauny. Jako je to fakt... Já jí to fakt přeju. Jako... Víš co, nejsou to takový ty videa, že prostě, když to porovnáš, kámo, s videama jako kluka s kamením, víš co? No tak to jsou šílenosti úplně, tohle vlastně je prostě běžnej, kámo, vlogový content, akorát Shopaholic Adele. Jako takhle, lidem vadí hodně, že nadává tím svým sledujícím, ale zase, buďme, teďka trošičku si nalíme čistýho vína, že hodně z nich jí nadává zpátky, kámo, a píčový hnusný věci. Půlka těch lidí sledovalo jenom kvůli tomu, aby si z ní dělali srandu, no to je jako jasně, že... tak jako, kámo, když ti spousta lidí napíše, že máš že jsi hnusný jako kámo, no jasně, tak jako... No tak, co jako máš pak dělat, víš co? Upadla Markéce někdy hlava? Nevíte o tom něco? Ha, kámo. Nic o tom nevíte? Dejte like if you like, ukončím tohle video, protože kámo... To si jako přehnal. Přehnal jsem to. Omlouvám se, Adele. A ona mě má ráda, ona mi, kámo, psala. Jo, ona ti vlastně psala, kámo, to ke svátku, kámo. My jsme feláci, kámo. To je její brácha. Alert, kámo. Závist docela. Ne asi, kámo. No, teď, kámo, odkončíš video, protože jenom závidíš, kámo. Přesně tak.